Tak dobrý večer, vítám vás tady v našem společném pořadu. Jsem tady poprvé, takže teď mě tady učili, jak ovládat tu myš, protože to je nějaká jiná myš, než jsem zvyklý. A půjdeme hned na. Otázky. Tak, je tady spoustu pozdravů, takže taky všem přeji dobrý večer ještě jednou a zdravím vás a doufám, že si to hezky spolu užijeme tu hodinku a něco. Tak, když půjdu na otázku, tak vážený pane Okamono, nemáte v plánu jít do koalice s ano? Dobře, tak dneska ta situace je ve sněmovně taková, že v podstatě jsou tam pět, pět vládních stran, je ta pěti koalice a jsou tam pouze dvě opoziční strany. Takže v podstatě tam není nějaká jiná alternativa, než aby ty, podle mého názoru, ty dvě opoziční strany spolupracovaly. My spolupracovat chceme, protože cílem musí být ukončit fialovou vládu a vrátit tu republiku zpátky do normálu. A to z pohledu SPD znamená to, aby měli, aby měli naši občané více peněz, bezpečí, spravedlnosti. Když to schrnu. Takže určitě, co se týče spolupráce s Anem, z mého pohledu je potřeba hodit za hlavu jakékoliv ego, jakékoliv případné antipatie. Je potřeba prostě podle mého názoru zatáhnout za jeden pro vás a spolupracovat tak, aby se nám v České republice žilo co nejlépe. Samozřejmě mezi Anem a SPD jsou zásadní programové rozdíly. Ale já si myslím, že lze najít programový kompromis. Ty zásadní programové rozdíly jsou všeobecně známé. Asi z těch aktuálních věcí je to postoj k Ukrajině, protože určitě víte, že SPD je, je, SPD je jedinou stranou v parlamentu ve sněmovně, které konstantně od počátku dlouhodobě hlasuje proti zasílání peněz a zbraní Ukrajincům. Hnutí ano, naopak po celou dobu hlasuje v tomto z pěti koalicí, jsou pro, hlasují pro zasílání zbraní Ukrajině, pro podporu Ukrajině, pro finanční podporu Ukrajině. Ostatně teď to řekl, je to deset dní zpátky, týden zpátky v ČT24, i nový místo předseda Hnutí Ano, poslanec Robert Králíček, úplně na rovinu tam řekl v ČT24, že Hnutí Ano ve všem v té v podpoře Ukrajině ve všem podporuje vládní pěti koalici a že jsou na jedné lodi. Takže nutí SPD je jedinou stranou. My jasně říkáme, nestydím se za to, já říkám jasně, už ani patronu, už ani halíš na Ukrajinu. Chceme mír, ne válku. Vidíte, že je to zamrzlý konflikt. Já už jsem to říkal před rokem a půl. Ta válka prostě už se nikam neposune. Už je to boj prostě o kilometr sem, kilometr tam. Umírají tam, umírají tam, podle mého zbytečně úplně, už už prostě desetitisíce mladých lidí. Je potřeba sednout k jednacímu stolu, iniciovat ta mírová, mírová řešení a k tomu míru evidentně nelze dojít zasíláním zbraní na Ukrajinu. To se dělá dva roky a my jsme s tím nikdy nesouhlasili, znovu říkám, hnutí ano a pěti koalice to podporují. A vidíte, že to nikam nevede. Výsledkem po dvou letech je, že, že se to řešení prostě neposunulo ani opít. Samozřejmě další otázkou je, na kterou se tady záměrně nikdo neptá v této souvislosti, jestli vůbec ty miliony etnických Rusů, kteří žili na Ukrajině, na, v Luhansku a Doněcku, vůbec chtějí být součástí Ukrajiny. Já vám odpovím hned, nechtějí. Takže i z tohoto problému je ten problém je prostě neřešitelný tím způsobem, jako je to teď, tady tou válkou, protože oni si udělali ty etničí rusové tak špatnou zkušenost s Ukrajinou, protože je to skorumpovaná země, kde prostě neplatí standardní demokratická pravidla, tak, tak samozřejmě oni už nechtějí být součástí Ukrajiny. Takže i z tohoto pohledu těžko přinutíte 2-3 miliony lidí, aby, se, aby zůstali součástí nějaké země, kde oni prostě být nechtějí. Takže to se tady zamlčuje, tahle ta otázka, ale na tu otázku je potřeba si ji tady klást a dokud si nebudeme upřímně klást tyto všechny otázky a upřímně si na ně odpovídat, tak ten konflikt se asi těžko z hlediska české, české politiky, z té vládní pěti koalice můžeme posunout. Jinak ty rozdíly mezi hnutí ano, a SPD jsou zásadní v jiných věcech. Jak víte, tak Andrej Babiš, když byl premiérem, minulém volebním období, tak odsouhlasili Green Deal, dokonce bez výjimky. Odsouhlasila vláda Andre Babiše Green Deal. My jsme byli opět jako jediný proti. Ten Green Deal podporuje i Fialová vláda. No a ten Green Deal nám všem zbytečně zdražuje dopravu, potraviny, bydlení. A já myslím, že je to špatně, protože Česká republika není stavěná na Green Deal. My nemáme ani větrné, my nemáme ani silný vítr, nemáme ani prudké řeky, no takže větrné elektrárny, vodní elektrárny absolutně nedokážou nahradit chybějící kapacitu na výrobu energií pak, když se teďka utlumují ty uhelné elektrárny. Takže samozřejmě jedinou naší variantou je dostavba jaderných bloků, která opět vázne. A když to dáte společně s těmi šílenými opatřeními, teďka, teďka si se slyšeli tu novou směrnici EU o tom, o tom zateplování, no tak to a to se týká i soukromých domů, tak to teda nevím kdo to teda zaplatí protože jako tak tímto způsobem zateplit všechny domy a vůbec se prodraží výstavba to je jako opravdu strašný já za sebe říkám že nesouhlasím ani za zákazem spalovacích motorů já si myslím že by to měla být ty elektroauta by měla být alternativa je to zajímavá technologická alternativa ale oni mají malý dojezd v zimě to nefunguje Prostě ta dostupnost se zhorší, navíc jsou i drahé, takže to, to jsou prostě mnoho a mnoho, tady bych o tom mohl mluvit prostě dlouho. My máme uhlí ještě na 50 let, mimochodem uhlí je také obnovitelný zdroj, akorát, že to trvá samozřejmě dlouho. A my se vlastně v podstatě po tom, jak teďka pokračuje Green Deal, tak se během velice krátké doby. Státní, státní, státní organizace ČEPS, což je Česká energetická přenosová soustava, státní podnik ČEPS, odhaduje, že už během roku dvou se z vývozce energie staneme dovozcem energie. A samozřejmě drahé energie. Takže to je hodně postavený na hlavu samozřejmě. Co se týče těch dalších rozdílů, tak je to třeba referendum, je to přístup k demokracii, protože my jsme jedinou stranou parlamentu, která prosazuje referendum, včetně možnosti referenda o mezinárodních smlouvách, tedy právo na referendum o setrvání či vystoupení v Evropské unii, či NATO a tak podobně. Hnutí ano to odmítá. Hnutí ano to odmítá. Já si myslím, že je to demokracie, aby občané rozhodli nikoli v okamura. Teď už to referendum bylo před, před 20 lety, ale to bylo úplně jiná Evropská unie. V tom referendu vůbec Evropská unie nemluvila o tom, o tom, o tom, že bude u nás, že nás budou nutit přijímat migranty, migrační pakt EU, že jo, teďka co odsouhlasila Fialová vláda, to je šílený. Vůbec nemluví o tom, že státy eurozóny budou takhle zadlužené a že v případě přijetí eura, že budeme se spolupodílet nuceně na sanování dluhu jiných evropských zemí, hlavně těch, v tomto případě se to týká jiho evropských velkých zemí, že jo, je to Itálie, Španělsko, dneska už i Francie, teď to je úplně zoubná politika spolu se na tom letom, přestože na jejich rozpočt nemáme, nemáme vůbec vliv. Takže to je další ještě rozdíl mezi SPD a NEM. Těch rozdílů je mnoho. Na, například SPD v loni bylo jedinou stranou ve sněmovně, které hlasovalo proti cizím základnám, proti možnosti umístění cizích základem v České republice, včetně amerických základen. Hnutí ano hlasovalo pro společně s pěti koalicí. Takže přes všechny tyhle ty rozdíly samozřejmě tam jiná opoziční strana není, takže my spolupracovat chceme a já myslím, že určitě lze najít kompromis na tom, aby, aby ta republika šla prostě dopředu, my jsme připraveni být součástí vlády. No a co týče jiných stran, tak když vidíte ty průzkumy, tak se zdaleka pěti procentům se jiné strany, ty, které jsou pod pět procent, co jsou, co jsou ty mimo parlamentní strany, tak se té hranici ani neblíží, takže samozřejmě ta, ta reálná, reálná varianta je skutečně spolupráce dvou opozičních stran a my jsme na ní připraveni. Takže, takže děkuji za tu otázku, jestli to takto stačilo, a dále děkuji, zdravím, zdravím, je tady spoustu pozdravů, takže taky vám zdravím. A teďka tady. Paní Pavla Jiníčková, děkuju, píšete Tomio, nekopejte do ano a spojte se, jinak je tu máme na věky. Souhlas, já v žádném případě do nikoho nechci kopat. To, že si vzájemně vysvětlujeme programové rozdíly a že někdo hlasuje tak nebo onak, to není kopání. Pakliže pak že by se to někomu zdutí a na nelíbilo, tak ani hlasují jinak. Tak přeci proč hlasují tak? Jo, to přeci my v SPD se za žádné naše hlasování nestydíme. Naopak jsme rádi, když se o našem hlasování mluví, protože my si zatím pevně stojíme za každým naším hlasováním. Takže to není žádné kopání, já do nikoho kopat ani nechci. Naopak, já opakovaně chci spolupracovat a doufám, doufám že chce spolupracovat i druhá strana, byť, ta, byť ty vyjádření jsou hodně různá, často jiná, často protichudná, ale znova říkám, cílem musí být vyměnit vládu Fialovi, vládní pěti koalice a my jsme na to připraveni pozitivně, konstruktivně samozřejmě jsme na to připraveni. Takže, takže to, je, to je úplně jasné. Takže děkuji za tu poznámku. Teďka, abych se s tím nějak podíval, tady Jarka M. Zdravím Jarko, stahuje se na občany čerežící v zahraničí braná povinnost? Mají dvoje, dvojí občanství, bude se braná povinnost stahovat, aha, teď mi to někam odjelo, i na ty, co získají čes, čes, české občanství do čtvrtého kolena. Tak teďka to, to, o čem mluví paní ministrině Černochová z ODS, ta se nás pořád snaží zatáhnout do války, i premiér Fiala. Ostatně premiér Fiala, jestli si vzpomínáte, tak dokonce veřejně řekl, že Česká republika je ve válce. Já jsem mu na to řekl, ať nelže, ať nás tady nestraší, ať nešíří poplašnou zprávu, ať nás nezatahují do války. A tak ona tady mluví o brané povinnosti. Já, a já vám řeknu, já jsem o tom návrhu, já jsem ten návrh se už probíral ve sněmovně a to, co je teda neskutečně pokrytectví, já nevím, jestli to víte, ale v tom návrhu, co předkládá Fialová vládní pěti k diskuzi, tak je, že ty brané povinnosti, to znamená případnému vyslání někam do války, takže nebudou podléhat poslanci, senátoři a jejich rodiny. No tak, to je teda šílený. No takže oni chtějí tady prostě verbovat naše občany do války. Rozvíjí tady tu diskuzi e, paní ministrině Černochová obrany z ODS. A sami se to týkat nemá? No tak nechci být osobní, ale je tady řada to nejvyšší představitelů koalice, kteří dokonce nemají ani děti. Což samozřejmě to může být jako z různých důvodů. O tom fakt mluvit nechci. To už je jich osobní věc, ale já si namám. A já bych byl fakt nerád, aby mého syna někdo posílal někdo do války, která se netýká ani Ana, pardon, ana, která se netýká ani území na to. A je to dokonce mimo území na to a, není to ani naše válka. To znamená, to znamená, to je opravdu děsivé. Jinak ten návrh, já, jestli se to bude týkat Čechů žijící v zahraničí, braná povinnost, to opravdu nevím, protože zatím oni to diskutují tady pro ty občany, co žijí v České republice. Jinak, když jsme o to u toho vysílání českých vojáků do zahraničí, musím říci, že opět, byť to někomu může znít zvláštně, ale je to tak. SPD je jedinou stranou v parlamentu, která odmítá vyslat české vojáky do zahraničí. Říkáme nikdy. Který jsme řekli nikdy. Jo, to znamená na území Ukrajiny, krátce řečeno. Mě trošku překvapilo postoj hnutí ano, a není to kopání, všichni si to můžete přehrát. Je to, je to čt 24 kde právě ten místopředseda, nový místopředseda hnutí ano, poslanec Králíček, je to poslanec Prahy, tak tam říkáme ne hnutí ano. Nejenom to, že ve všem podporuje hnutí ano. Pěti koalici, co týče Ukrajiny, tedy posílání zbraní, peněz a tak dále. A Ukrajince ale i to, že jsou ochotní diskutovat o vyslání českých vojáků do zahraničí, říká Hnutí Ano. A to mě teda úplně, to s tím já zase nesouhlasím s tímto postojem Hnutí Ano. A jen tam dodával ten poslanec Robert Králíček, což je dále místo předseda Hnutí Ano. Teď nově zvolený před měsícem, takže to je samozřejmě mluví jménem celého Ana. To jenom tam dodal, že to musí být koordinované v rámci NATO, řekl. Jo, trval na tom, že je to potřeba koordinovat v rámci na to. Takže to je opravdu hodně šokující. Já s tím letím nemůžu vůbec souhlasit a prostě hnutí SPD je, je jediné, které říká české vojáky na Ukrajinu prostě nikdy. Jo, protože účast našich vojáků do zahraničí e, na Ukrajinu znamená zatažení České republiky do války s Ruskem. A já říkám, že já žádnou válku nechci, my chceme mír. Já chci mír a normální životy a nechci válku a bídu. A válka, válka, proti Rusku to, a válka velmocí to prostě může skončit jadernou, jadernou válkou, třetí světovou válkou a já se to fakt dožít nechci. Jo, já mám prostě rodinu, já mám, děti, já mám prostě syna, jo, ten plánuje taky mít rodinu a já chci prostě žít míru a pro mě je to, dá se říct dneska, jedno úplně z klíčových témat je, že SPD bojuje za mír a řeknu vám jednu věc, to je to je velice moudrá slova, slova, kdy se říká, že špatný mír je lepší než žádný mír. A já s těmi slovy plně souhlasím, plně souhlasím. A souhlasím i s tomto s papežem Františkem, který řekl, že Ukrajina by měla při vyhodnocení stávající situace najít odvahu vyvěsit bílou vlajku a sednout k jednacímu stolu, protože zbytečně umírají lidé. A ten konflikt prostě nevyhraje, je to prostě jasné, A si o to myslíme, co chceme. Prostě ty územní zisky za dva roky jsou prostě, když to vidíte, to je prostě takzvaná zamrzlá válka, už jsem o tom mluvil. A e, nikam to nespěje, doplácíme na to už úplně všichni i v České republice, i drahými cenami a, a tak dále. Takže to je, můj, to, je můj, to, je můj, to je moje odpověď, trošku jsem zase řekl díl, trošku se pousměju, protože tady jeden z diváků řekl, řekl jste to asi správně, byť jsem si říkal, že budu mluvit krátce, že dnes to bude dlouhé, jste psal, no jo, no, tak no, možná to delší bude. Tak, Bob, Bobovitý, zdravím pane Okamono, díky za pevné postoje za celou dobu CSPD v politice, samozřejmě chápeme, že... Po volbách je důležité dosáhnout maximum z programu a kompromisy budou potřebovat, potřeba. Přeji vám a celé SPD. SPD. Tak děkuji moc, děkuji moc, Bobe, Je to tak, v okamžiku, že bychom nebyli schopni hledat kompromisy, tak v podstatě při tom volebním systému, který je v České republice, tak nelze sestavit stejně novarevnou vládu. My máme dneska preference kolem 10%, takže, takže samozřejmě je potřeba ty kompromisy nalézt. A já hlavně si myslím, že je potřeba opravdu vyměnit tu vládu, aby opět, já chci, a my to říkáme celou dobu, je to čím dál aktuálnější, to, co říkám už 10 let, český občan a Česká republika na prvním místě. Jo, já vůbec nechápu, proč prostě premiér Fiala zase tuhle byl, prostě lítal po celé Evropě vládním speciálem, aby scháněl Peníze na munici pro Ukrajinu, ale to jsou peníze, že dá Česká republika peníze, my z našich daní a ještě i další. Místo toho, aby tady řešil, jako prostě neuvěřitelný zdražování, který pokračuje, tak a před pár dnama vydal Český statistický úřad aktuální čísla, neskutečný zdražování pokračuje dál, žádný boj s inflací nevyhráli, co tady vládní koalice zase, že zdražuje se dál, jsou tady prostě drahé ceny jsou tady problémy, stoupá kriminalita, je tady prostě klesají reální důchody. Prostě místo, aby vláda veškerou sílu věnovala tomu práci pro občany na zlepšování života našich občanů, tak prostě, tak prostě věnují čas prostě, prostě zájmům, úplně cizím zájmům. A to si myslím, že je špatně je potřeba prostě tu vládu, aby to byla česká vláda. A to je naším cílem pro české občany v prvé řadě. Tak, budou mít stejné právo, Jarka, budou mít stejné právo volit i občané čele žijící v Ruské federaci, Čiller, Kleder, Kazachstánu. Tak, teď nevím, co konkrétně myslíte, zdali korespondenční volbu, protože samozřejmě, když jsou to čeští občané, tak ať jsou žijící kdekoliv, tak český občan má volební právo. I kdyby žil na Antarktidě, kdekoliv. Otázkou je, jestli je tam volební místnost samozřejmě, jestli je tam český konzulát či česká ambasáda. Ale může si dojet samozřejmě vždycky pod tu ambasádu, spadají, spadají, i státy, které jsou v tom, to jsou určená vždycky ambasáda, třeba v Africe to bývá, že pod tu českou ambasádu v té jedné zemi spadá třeba pět dalších zemí, že Česká republika je malou zemí, že jo? takže nemůže mít ambasády všude, jako mají třeba Spojené státy, Rusko, Čína, tyhle ty, tyhle velké země, ty na to mají kapacity, že jo? a finance. Takže, takže samozřejmě, když je to český občan, tak má právo volit vždy, vždy. Jenom je otázkou, že si musí člověk někam dojet pakli, že žije v zahraničí. E, tak, e, pan Kronstár, nebo paní Kronstár, no jo, pane Okamuro, to my víme, že ano, je to těžké s třetinou elektorátu, to bez něj nepůjde. Je to tak, už jsem o tom mluvil, e, bez hnutí ano, minimálně příští rok v těch nejbližších volbách do sněmovny je zcela evidentní, že vládu sestavit nepůjde, takže je potřeba samozřejmě o tom jednat. My jsme připraveni jednat a jsme připraveni být součástí vlády. Představujeme, představuje postupně naše odborníky, kteří jsou kompetentní. Určitě mnozí z vás zaregistrovali, že třeba členem SPD, naším ekonomem, jedním z našich ekonomů, odborníků špičkových je třeba Petr Mach, ekonom, bývalý europoslanec, dneska je naším lídrem také pro volby do Evropského parlamentu je to vysokoškolský pedagog, máme tam třeba Zdeňka Koudelku, docenta Koudelku, z Masarykovy univerzity ústavního právníka, máme naším odborníkem na, na bezpečnost je, je Martin Pecina, bývalý ministr vnitra, bývalý předseda úřadu pro hospodářskou soutěž, máme tam Ivana Noveského mezi námi, odborníka na energetiku, Bývalého prvního místopředsedu, je to bývalý první předseda energetického regulačního úřadu. Takže těch odborníků tam máme opravdu spoustu. Profesor Saidl, lékař na, na, na zdravotnictví. Přestavili jsme také, že naším expertem, nezávislým expertem na rodinnou politiku je senátorka Daniela Kolářová. Přestavili jsme i, i docenta Ševčíka který byl bývalým děkanem je Vysoké školy ekonomické, jako byl už za nás vystupoval v médiích jako expert na ekonomiku. Takže jsou to jména, která určitě znáte a o kterých jste slyšeli. Takže SPD, SPD má spoustu takových nezávislých odborníků, kteří jsou připraveni samozřejmě se, se odborně podílet i na tom našem vládním, případném vládním anga, angažmá. Takže to, my tu ambici určitě máme a ano, jsme připraveni se domluvit a hledat kompromisy, co se týče vládního angažma. <těk> Lenka Teplá, dobrý, dobrý večer, co říkáte na vlaky, kterými Ukrajinci courají se a tam pobírají dávky za status uprchlíka, dávky jsou tedy zneužívány, Ukrajinci děkuji. Je to tak, já už jsem na to upozorňoval téměř před dvouma rokama, Ostatně pamatujete si, co jsem, jakou jsem dostal sodu nebo čočku, nebo jak se tomu říká, od těch sluníčkářů a mainstreamových médií, že o Kamura neříká pravdu a co si to dovoluju. Já ale názory neměním, já si stojím za svými názory, já neustupuju. Jsem přesvědčen o tom, co říkám, že je pravda. No a samozřejmě se ukázalo, že jsem zase měl pravdu, jako s migrací, o které jsem jako první začal mluvit před deseti lety. A říkali mi, jaký jsem xenofob, rasista, populista. Pak se ukázalo v roce 2015, že, že přišla migrační vlna. Ty nálepky se mi snaží dávat dál a přitom to byla realita, je to pravda a musíme na to být připraveni. Takže já si samozřejmě tím názory budu stát a to, že se tady zneužívají dávky, já vám k tomu řeknu jednu věc. Ano, přeci pak, když se někdo vrací zpátky do země na dovolenou a jezdí sem tam, do země, ze které uprchl a má tady status uprchlíka, no tak by mu ten status měl být okamžitě zrušen, protože není uprchlík okamžiku se vrací do země, opakujem, jezdí opakovaně na dovolenou do země, odkud přišel, tak to je přeci úplný nesmysl, aby, aby samozřejmě tady inkasoval nějaké dávky. To znamená, to, je, to znamená samozřejmě tohle je prostě, to nejsou pak uprchlíci, ale jsou to ekonomiční migranti. Krátce a stručně řečeno. No a tak to je k tomu potřeba přistupovat, protože na, protože na Ukrajinu jezdí Ukrajinci masově na dovolenou. Byť už loňský léto, že tam student agenci, český dráhy posilovali spoje, český dopravci, plný narvaný spoje jsou tam. Čile se obchoduje s Ukrajinou, tam jsou fronty na hranicích, že plný a ojetých aut a dalšího zboží, který si vozejí na Ukrajinu, pendlou sem tam prostě. Jako tahle ta, neřízená migrace, kterou způsobila fialová vládní koalice. Pak, když bude SPD ve vládě, tak my samozřejmě okamžitě zadáme, zadáme analýzu a všichni, co jsou tady navíc, tak samozřejmě je jim potřeba ukončit povolení k pobytu. Já to říkám na rovinu. A řek, řeknu na rovinu větu, podle které mi zase určitě bude někdo pranířovat, já říkám peníze Čechům, ne Ukrajincům. Já to mám jednoduše. Já to mám jednoduché, protože podle oficiální statistik Českého statistického úřadu a podobně, 2 miliony českých občanů žijou buď na nebo pod hranicí chudoby. Podívejte se, lidi nemají ani na zubaře tady. Jo. A teďka byla zase aktuální, byly čísla, údaje, zase byla statistika, že, že mnoho dětí našich nemá, ani, nemá třeba ani stáleho lékaře. Jako prostě opravdu těch problémů je hodně a stáleho zubaře, nemá dokonce 2 miliony lidí. Jo? To znamená, je to opravdu problém a já prostě chci, aby naši občané měli dostupnou zdravotní a sociální péči. Ideální stav pro mě je ten, aby třeba ženy klidně v krátké sukni, aby mohly jít o půlnoci domů po Praze, aby jim neobtěžoval. Jo, to prostě, kam jsme se to dostali prostě dneska, že, že prostě ve své vlastní zemi se prostě necítíme, řada občanů se necítí bezpečně a oprávněně samozřejmě, že tady někdo pořád obtěžuje, pobude. Teď mi na naše volička mi říkala, bydlí na Černé mostě, že bydlí tam s dítětem, že, že jí tam zase ukradli kolo. No, protože piráti, jak jsou na magistrátu, tak do těch městských bytů na Černých most, na Černé mosti nastěhovávají nepřizpůsobivé. Jo, to je prostě pirátská politika. Upřímně, já si myslím, že prostě nárok na prostě obecní byt měli by, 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 měli mít lidi, kteří chodí do práce a chovají se prostě, chovají se přizpůsobivě, jo, takže já tohleto, to je prostě postoj SPD a už by mi tak zase někdo říkal, vy jste rasista a já nevím, co je na tom rasistického. Jako my v SPD máme i romské členy a je to všeobecně známe. My máme zdravotní sestru romskou, my tam máme vychovatele v dětském domově, vysokoškolsky vzdělaného mám Roma, já ji znám osobně, jako máme takové členy a je to úplně v pořádku, my jsme strana pro každého, ale nejsme, ale prostě nemáme rádi ty takzvané nepřizpůsobivé a to nemá nic společného s barvou pleti. Pro mě nepřizpůsobí nějaký feťák, jako to si taky stěžují my naši voliči, prostě na sídlišti někde fetuje přízemí, když chodí děcka domů prostě a, a nějaký bílej feťák, to je taky nepřizpůsobivé. A prostě jako důležitý, aby prostě slušní lidi se se, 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 tady cítili bezpečně a to nemá nic společného vždycky ti odpůrci, ti, ti kteří tady různý ty politické neziskovky v tom hledají vždycky nějaký rasismus a tohle, protože si hledají důvody, aby mohli sosat nějaký re, reální peníze prostě na nějakou problematiku, kterou ani nechtějí ve skutečnosti vyřešit, protože pak už by se ty peněz, za vody utly. Takže, takže, to je k tomu tomu. Omlouvám se, že trošku třeba ujedu někam jinam, ale taky to večerní čet jsem byl informován, takže si tady prostě takhle budeme, prý si tady takhle mám, mám trošku povídat. Takže, hmm, Luci, děkuji za odpověď. Tak, e, teďka mi to někam ojelo, jak s tím nějak, neumím to tady moc posouvat, tak počkejte. E, radši budu bez zubu, pan Takezo, radši budu bez zubu, než abych jim spal takový prachy. To, to je právě to smutné, protože si tady všichni občané platí, včetně mě samozřejmě, e, povinné zdravotní pojištění a tady vlastně dosavadní vlády, do vlády vytvořili. Úplně bych řekl s cestnou imič, že zuby snad nejsou součástí lidského těla. Jo? A to prostě takhle není. A já si myslím, že ta základní zubařská péče by prostě měla být dostupná. A já vám řeknu, mě se třeba lidi ptají, ptají, ptají na řešení. Tady zrovna píše pán Sengir: Zubaře jsem hledal tři roky, proč nejsou? No, oni totiž zubaři jsou. My na to máme, my jsme to podrobně analyzovali v SPD, jsou. A víte, v čem je problém krok číslo jedna, který by byl potřeba udělat? Aby byla stejně jako u lékařů povinnost mít uzavřenou smlouvu se zdravotní pojišťovnou. V okamžiku, kdyby zubaři měli povinnost mít uzavřenou smlouvu se zdravotní pojišťovnou, tak podle mých informací by se ten problém počtu zubařů dostupnosti najednou by těch zubařů bylo v podstatě adekvátní množství. Já když jsem se o tom informoval právě mezi, právě mezi zubaři, mezi odborníky, tak právě mi říkali, že zubařů na počet je dostatek i ve srovnání s těmi západními zeměmi vyspělými. Ale protože tady není ta povinnost mít tu smlouvu se zdravotní pojišťovnou, tak oni se tak právě a tak právě je právě nedostatek těch, těch logicky právě to chtějí dělat komerčně, úplně komerčně. Není žádná povinnost být prostě pojištěn s pojišťovnou, dávat služby vlastně pojištěncům a potom vzniká samozřejmě prioritně v prvé řadě tento nedostatek. Dochází potom i samozřejmě k té koncentraci v těch velkých městech, zatímco třeba v těch hraniční měs, hraničních, místech, já nemorasoseský kraj dále, tak tam je prostě nedostatek. Takže to, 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 je v podstatě takový krok. Problém je, že ani Babišová vláda, ani Fialová vláda nechce to řešit, nechtěli to řešit, aby jasně řekli, prostě, že tady bude povinnost, že každý zubář musí mít povinnost smlouvu, mít smlouvu se zdravotní pojišťovnou, znamená určitý objem té péče, by vlastně mu nezbývalo nic jiného, než dělat v podstatě na pojišťovnu, jako to mají praktiční lékaři jako další. A tím by samozřejmě se už a priori, a priori by se ta situace velmi posunula, neříkám vyřešila, ale velice by se posunula a i hned by se posunula. Samozřejmě oni se bojí tyhle ty ostatní strany toho, že budou zobaři stávkovat a tohleto, ale prostě já myslím, že je potřeba to posunout, protože... Je to jako pak, že někdo vystuduje prostě za veřejné peníze, a to jsou lékařské fakulty, to jsou jedny z nejdražších studií, ne nejdražší studium vůbec, co mám informaci, tak si myslím, že je na výledni, aby ti absolventi to do určité míry, minimálně do určité míry, vraceli té společnosti tím, že protože vlastně to studium je v zdaní našich občanů, a určitě je to dobré studium a jsou to prostě potřebná povolání, tak aby prostě to té společnosti, podle mého názoru, by to měli také nějakým způsobem vracet. Protože mě se třeba vůbec se mi, se mi nezamluvá situace, že třeba tady někteří lidé vystudují lékařskou fakultu, což je nejdražší studium vůbec, a potom okamžitě odejdou do zahraničí. Jo? Takže tady by podle mého názoru to mělo být nastaveno tak, což je nastaveno, v mnoha zemích, včetně USA mimochodem, a že buď by tak tací lidé, aby, aby to studium si zaplatili, anebo po určitou dobu, třeba 2 až pět let, museli ještě pracovat v České republice, aby to té společnosti trošku vrátili a pak třeba a pak třeba by už se mohli rozhodnout, protože právě ten nedostatek třeba určitých lékařů e, a tak dále. Prostě po té, co jsem to diskutoval s mnoha odborníky a už léta, tak on se dá řešit poměrně rychle, kdyby se do určité míry samozřejmě, ale už do takové té míry, která by aspoň to trošku zásadně posunula, kdybychom třeba udělali tato, ta, taková třeba opatření už na úvod po dohodě, a jenže k tomu by samozřejmě SPD muselo být ve vládě, že jo? Takže to jsem, když už jste se na to ptali, tak jsem vám tady představil nějaké, nějaká řešení. Jaroslav Vlacina, pane Okamlo, držím vám palce, přeji vše dobré, děkuju moc, děkuju moc za podporu, děkuju moc. To je určitě, to je určitě velice, velice příjemné. Tak, vojna, krajina, Dan Procházka, vojna Ruska proti krajinám EU nehrozí. Vyhlásil šéf diplomacie EU Borel a požádal média, aby přestali zveličovat a strašit hypotézami o záměrně Ruska útočit na Evropu. Co si o tom myslíte? No, já si osobně taky myslím, byť, byť jako nemám ještěckou kouli, já nevidím Dobře, jsem, jsem jenom český politik, jsme malá země, nejsem politik tak dlouho nejsem politik tak dlouho jako třeba premiér Fiala, pan Benda Soudes a další, Stanjura, pan Stanura, ministr financí Odes ty jsou tam mnohem díl než já všichni. Ale určitě z logiky věci nenacházím jediný důvod, jediný pozitivní důvod pro Rusko, proč by mělo obsazovat země Evropské unie. Já bych rád slyšel od někoho, a už jsem se na to i ptal, jako ptal jsem se na to i politických oponentů, řekněte mi jediný, jediný důvod, proč by Rusko mělo napadat země EU. Co by z toho mělo? Jaký by byl profit pro Rusko? Co by z toho mělo? Prosperitu? Jak? Jo, stejně tak jsem říkal, když, když, když byl ten, ten útok na ten plynovod Nord Stream 2, tak, se, tak já jsem od začátku říkal, tady se psaly články všude, jak to udělalo Rusko, určitě všechno. Já jsem říkal, teď Rusko, já se nezastávám Ruska, já jsem, já jsem pro český politik, já se nebudu zastávat, já nechci zastávat ani, já nejsem ani pro ruský, ani pro americký, ani pro bruselský. Prostě já vždycky zvažuju, co je nejvýhodnější pro Českou republiku, pro nás. A na to samozřejmě můžeme mít různé názory. Ale já jsem od začátku říkal, co by z toho měli, když Rusové postavili z Němci Nord Stream a vlastně mají ten bypass do té Evropy, i kdyby to byl vydírací potenciál cokoliv, tak prostě ten Nord Stream je pro ně výhodný ho mít. Tak proč by ho vyhazovali do povětří? Jo, když je to to. No a samozřejmě všichni jsme se dočetli a tutlalo se to, ale bylo to už i mainstreamu, že to udělali podle všeho, že to udělali Ukrajinci. Že jo, no tak jako... A o tom by se mělo mluvit že zásadně poškodili vlastně klíčovou infrastrukturu pro Německo největší stát Evropské unie. A nikdo o tom nemá sílu ani chuť mluvit, protože prostě je tady, z nějaké, je tady Ukrajina na prvním místě, což pro mě rozhodně není, protože já prostě nebudu tady ovce, která, která tady bude prostě slepě kývat na prostě souboj velmocí a na zájmy prostě zbrojních firm jo, západních. To mě vůbec nezajímá. Mě zajímá, aby my jsme tady měli mír a bezpečí. Jo? A Jinak samozřejmě ty kvíty, ti z těch vládních říkají, no a byste chtěli dosáhnout míru? No v první řadě tím, že přestaneme posílat zbraně a peníze na Ukrajinu. No a to a jim necháte to území. No, už jsem to tak to bývá ten další dotaz. No, to jsem řekl v úvodu. Ptejme se, jestli ty několik milionů etnických Rusů kteří žijou na Doněcku a Luhansku, chtějí být součástí Ukrajiny vůbec ještě. Já vám říkám, že nechtějí. A to říkám tak, jak to je. Ono se to nikdy nevrátí už Ukrajině. Protože oni po 20 letých zkušenostech s Ukrajinou, rozkradená, skorumpovaná země, kdy tenkrát ukrajinská armáda bombardovala prostě, e, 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 prostě ty etnické Rusy a vražila je tam, kdy to v, potom vznikly ty minské dohody, tak prostě ten problém je tam neřešitelný. Je tam neřešitelný ten problém. To, to znamená, nemůžete přinutit násilím vyjádřit miliony lidí, aby se vraceli někam, kde být nechtějí. Jo, To máte stejný, jako kdybyste se chtěli s někým rozejít, byl vám prostě nevěrný a už jste mu nevěřili, nechtějí, nechcete, s ním, nechcete s ním obývat společnou domácnost, tak jako chcete přinutit, aby tam byl. Prostě to je úplně, to se tady zamlčuje, že ti etničtí Rusové už nechtějí být součástí Ukrajiny. Nechtějí být součástí Ruska, takže to je. To prostě není řešitelný problém tímto způsobem, jako se řeší. Může být řešitelný teoreticky, když se vrátíme k minským dohodám, obrovskou autonomii prostě Luhanska do Něcku, s tím, že budou mít prostě, stejně jako to bylo na Krymu, to už bylo i předtím, že mají vlastní parlament, vlastní autonomii. Ta autonomie musela velká, by mohli používat ruštinu, svůj jazyk a tak dále a tak dále. A prostě to je asi, jenže otázkou je, po, poté, po tom, co tam probíhá ten konflikt dva roky, myslím, že i ty minské dohody už jsou prostě mrtví úplně, protože teďka už je tak rozpolcený vzájemně, kdy se tam v podstatě vyvražďují dva prostě do té doby bratrské národy, že když mluvíte s Ukrajinci, tak a to, a to já ji znám jako taky hodně, ostatně kdo ne, tak oni vám řeknou, že mnozí vám řeknou, že Ukrajinci a Rusové se byli blíž než ještě Češi a Slováci. Je to tam propojený rodinama, jazykem, všechno. Jo, takže ten, ten problém je samozřejmě velice, už je to tak rozpolcený, že prostě si myslím, že to vrátit zpátky do toho začátku je v podstatě neřešitelný. A čím dřív na to přijdeme, tak čím dřív na to všichni přijdou, tím nás bude stát méně peněz a míň zbytečně mrtvých lidí, často mladých lidí. Tak, takže dál. Tak, na zubaře máme i za cenu chudobě, nemáme zubaře, no ten problém je opravdu velký. Jo. My na to jako SPD připadáme, že jsme úplně jediný ve sněmu něco na to léta upozorňujeme, ale potřebovali bychom mít ve vládě, abychom to vyřešili. Je to opravdu problém, je to opravdu problém. Tak dál Věra Baronová, několik srdíček, děkuju moc. A potom nějakou otázku zkusíme najít. Pane Okamuro, nechcete se spojit s Kateřinou Konečnou? tak je to přesně naopak. Já nevím, jestli to víte, ale paní Katařina Konečná dokonce zažalovala SPD, takže ta se asi spojovat určitě nechce. My jsme vyzvali všechny vlastnické, všechny vlastenské subjekty, všechny subjekty pod 5%, aby nepropadly hlasy, aby se, aby se spojili se SPD, aby nás podpořili. Využila tam například Trikolora, jak víte, tak jdeme do voleb pro letošní rok společně s Trikolorou. Někdo to využil, někdo to nechce využít, tak to taky nikoho těžko můžete, těžko můžete nutit. Takže, takže samozřejmě teď je evidentní, že, že komunisti jsou pod 5%. A já se jenom bojím, aby ty hlasy zase nepropadly, takže samozřejmě budeme moc rádi, když, když, když a voliči, kteří zvažují volit KSČM, tak aby podpořili SPD, protože znova hrozí, že ty hlasy propadnou. Jo? protože KSČM, jak vidíme průzkumy, tak má dlouhodobě Hodně pod 5%. A právě to, že propadly ty hlasy v tom roce 2021, propadl rekordní milion hlasů, tak se dostala, tak se dostala k vládě Fialova pěti koalice. A poprvé dokonce v historii samostatné České republiky nám tady vládne vláda, která nezískala většinu hlasů občanů. Já nevím, jestli to víte, je to tak, protože jak propadl ten milion hlasů, což taky propadl rekordní počet hlasů bez historii samostatné České republiky, tak, tak vlastně ta vládní pětikolice nezískala poloviční většinu. Jo, takže, a to bylo bohužel tím, že propadly ty hlasy pro ty, pro ty, subjekty pod 5%, proto já nikoho samozřejmě nebudu nutit, ani, ani nemůžu nutit, jen jsem vás chtěl poprosit všechny, jestli chceme ukončit fialovou pětikoalici, prosím, volte strany, které mají prokazatelně přes 5 nemůžu to nikomu přikazovat, ale pak ty hlasy nepropadnou, protože jinak se ty hlasy přepočítají opět i pro tu pěti koalici a oni světe divce, se tam můžou držet ještě dál, takže toho já se bojím. Takže, takže takhle to je. Dál, teďka samozřejmě paní Konečná není spolehlivá osoba pro nás, Jana Eber Šmídová. No tak spolehlivá určitě úplně není, protože teďka je teďka je to 14. zpátky, to přeci proběhlo spoustou médií, v Evropském parlamentu se hlasovalo, je to 14 zpátky, tři týdny, se hlasovalo o usnesení na podporu Ukrajiny. To znamená na dalším posílání zbraní a vojáků na zbraní a peněz na Ukrajinu. V Evropském parlamentu se o to hlasovalo. A jediný, kdo hlasoval proti, byl europoslanec SPD, pan doktor Ivan David. Paní Kateřina Konečná nehlasovala vůbec z nějakého důvodu, zásadní hlasování nehlasuje. A europoslanci za hnutí ano, tři se zdrželi. A paní Dlabajová s paní Charanzovou, kteří, jsou zvolení za hnutí ano, tak byli dokonce pro. A paní Maxová, která taky byla zvolená za hnutí ano, a přišla do ČSSD, tak byla taky pro. Takže SPD hlasovalo jediné proti posílání zbraní a peněz na Ukrajinu. Je to teďka tři týdny staré usnesení, o kterém hlasoval celý Evropský parlament. Můžete si to dohledat, hodně se o tom mluvilo. A paní Kateřina Konečná z ještě nehlasovala. Takže to já považuji jako za velký podraz a jako velká chyba. Takže jako to se, tak jako já nevím, tak vy tady právě paní divačka píše, že na paní Konečná není spolech. To no není na ní spolech, to je přeci evidentní, že jo. jo takže když jsou důležité hlasování, tak nehlasuje, to mi připadá jako opravdu to, ale to si musí vyhodnotit už jako voliči. Jak byste hodnotil Petra Macha jako politika? Pan Komrád Price tak já si myslím, že já si myslím, že je to nejvýraznější postava, je to náš lídr do Eurovoleb, že jo, ekonom, vysokoškolský pedagog, bývalý europoslanec. Tak pan doktor Mach je samozřejmě prokazatelně a to asi vše všichni na tom shodneme, nejvýraznější euroskeptická postava v podstatě v České republice napsali odbornou knihu o tom, proč vystoupit z Evropské unie, že se nám to vyplatí. Je to dlouhodobý odpůrce přijetí eura v České republice. Je to úplně autentický a to je moje, to je moje hodnocení. Mimochodem, když se mu to eura, to je taky zajímavá niance, toho si všimněte. My jako jediné SPD říkáme, že euro nikdy. Ale nikdo jiný to neříká. Jo? Třeba hnutí ano, nikdy neřeklo, že euro nikdy v České republice. Nikdy neřekli, že euro nikdy. Oni jenom říkají, že teď ne. Takže to jsou takové zajímavé niance, na které jenom říkám, přijmejme si toho. Všímejme si toho, protože pak najednou, už nechci mluvit konkrétně, ale můžou přijít, když to vidím v politice, najednou po volbách může přijít velmi nepříjemný obrat a překvapení potom. Jo? Takže já mám rád, když je jasno prostě v těchto principiálních věcech. Tak, dobrý večer. To jsem vůbec nezaznamenal, že dnes vysílá pan Okamora. Super, teprve teď jsem dotáhnul do slonku. děkuji, tak, tak, si tak pojďme strávit ještě tu chvilku společně. Příjemně, děkuju. Tak, výborný názor placený, Jirka Maso. To je, myslím, to, co tady upozorňovali už lidé, jestli se přihlásí Jirka Maso, který, jo, tak já se nebráním takovému dotazu a je to výborný dotaz, Jirka Maso za 20 korun je to dotaz. Jste proti cenzuře. Proč banujete za jiné názory? Já nebanuji za jiné názory. U mě na sociálních sítích, stejně jako na novinkách, na idnesu, e na seznamu a všude, u nás, já tam mám několik zprávců a mají jasný pokyn, pak, když někdo vyhrožuje smrtí, vyhrožuje násilím, lže Jo, to znamená dává tam odkazy, které jsou lživé úplně, tak samozřejmě, anebo kdo tam, kdo tam, má rasistické narážky nějaké, tak tento příspěvek je a bude smazán. To si prosím pište, pak když někdo píše a stává se to, stává se to, stává se to jeden příspěvek z pětseti, jo, Jo, je to evidentně, jsou to lidé, kteří jsou, kteří jsou napojeni na vládní pětikoalici. Ale uh, pakli, pak, někdo třeba píše, že SPD je proruská strana, no tak je to prokazatelná lež. Jo? Protože to schválně tam píšou, protože my jsme pročeská strana. A tyhle ty lži, fialování, pěti koalice, že když nesouhlasíte s Evropskou uní, tak jste pro ruský. Když chcete mír a nechcete válku, tak jste pro ruský, oni vždycky o vás řeknou. Jo? Když, když řeknete, že, že premiér Fico slovenský plní vlastně ten volební program, který v loni na podzim slíbí lidem, a teď se to vláda, Fialová vláda kvůli tomu přerušuje vztahy ze Slovenskem, když oni jenom plní to, co slíbili ve volebním programu. A hned, kdo tohle to řekl, tak je pro ruský. Prosím vás, to tak já říkám jednu věc, říkám to v dobré náladě, vážení podporovatelé vládní pěti koalice. Pakliže, jestli chcete vyhrožovat smrtí na mých sociálních sítích, což samozřejmě se děje tam, a pak jo, na to tam sleduje policie, jsem zjistil, a už jich několik chytli, těchto těch lidí. A potom mi to přijde vždycky protokole, mi to přijde jako známení předovýhruška smrtí, uči mě, a už toho bylo hodně. A mnoho už jich, mnoho už jich identifikovala policie. Jo, to jenom interně vám řeknu, že mi to pak přijde do datové schránky, že byl identifikován ten člověk, co mi vyhrožoval smrtí, takže policie pracuje v tomto, tak, tak prosím, jestli nechcete být zabanováni, tak pište normální názory, i klidně nemusí to být souhlasné názory, ale prosím vás o to, abyste, abyste nevylhávali něco o SPD, nebo nevyhrožovali smrtí, nebo neměli tam hrubé urážky a podobně. Jo, to si když tak pište na své, své profily, tady třeba pod paní Pekarovou si to pište. Jo, tak, my chceme slušně diskutovat, my chceme, aby všechno probíhalo, probíhalo, demokraticky, názorová výměna, aby, aby lidé se cítili dobře na mých sítích. Tak, takže na nějaké výkřiky opravdu, tam myslím, někdo zvědavý, na nějaké úrážky tam někdo zvědavý není. Takže takto. Takže, tak takže když to bude i oponentní názor, to tam normálně, normálně ty názory tam jsou na mých sítích, to s tím nikdo nemá problém, oponentní slušný názor nemá vůbec problém nikdo, to je v pořádku přeci úplně. Tak, pane Okamuro, děkuji vám za odpověď, Smajlík, pan Dan Broháska, nemáte zač. Tak, myslíte si, že už nastal čas na občanský odpor, píše pan Kůler, jak byste si takový odpor představoval? tak já mám na to jednoduchý názor. Teď máme v první, v první polovině června, teď už jsou to za tři měsíce, ani ne, jsou volby. Jsou volby do Evropského parlamentu. A to bude referendum o fialově vládě. Je důležité, já jsem vás chtěl poprosit, přijďte všichni k volbám, ať budete volit kohokoliv, pojďte vyjádřit svůj názor, pojďme s tou udělat referendum o fialově vládě. A v čem to bude důležité? Protože Česká republika má 21 europoslanců a to strašně důležité bude, jestli Fialová vládní pětikolice získá pod polovinu nebo nad polovinu. Pak když by hodně získala pod polovinu, tak to bude zemětřesení ve Fialově vládě, protože příští roku jsou volby do sněmovny a vláda se může rozpadnout. To znamená, to je naše přání samozřejmě a tím by se celá záležitost urychlila. Takže pojďte přijít a Uh, pojďte přijít k volbám a, uh, a pojďte. Tak. Uh, placený dotaz, ano, vidíte, nebráním se žádnému dotazu. Tady Janna uh, uh, Jana Kotlovská, 50 korun, studenti univerzit, gymnází, nesmyslných oborů, ať platí studium hned. Proč jít ke eurovolbám? Mach byl svobodní. Proč skončil po dvou letech VP? To je, to je, otázka na něj, ale uh, já to vím, proč skončil, ale nechci být mluvčím jako jiného, ale to člen SPD, tak on tenkrát, jestli pamatujete, tak chtěl svobodné dostat do parlamentu. A protože k tomu jako jediný politik, to se vstát v politické historii u nikoho nikdy nezažil. No určitě ne u nikoho. Jo, když tak mi pomožte, ale určitě nikdo není takový. Tak on, aby nedabloval funkce, tak si vzpomeňte, já to připomenu, tak položil mandát europoslance, takže riskoval celý ten plat, zariskoval ten lukrativní plat europoslance a postavil se jako líder dovoleb za svobodné až po té, co předčasně složil ten mandát europoslance. A svobodní neuspěli. Takže on přišel vlastně o, o poměrně velké peníze jenom tím, že k tomu přistoupil úplně upřímně a férově. Takže toho já si moc cením. Už je to asi deset let zpátky, ale že jo. jo? Takže Petr Mach je členem SPD, já tu férovost si cením a myslím, že to byl jediný člověk, jediný vůbec člověk, který byl ve vyšší politice, který toto udělal. Jinak všichni se snaží dublovat funkce, být u víc koryt na jednou a takhle. Takže klobouk dolů Petr Mach a já jsem rád, že máme takového lídra. Tak dál, Korita nesmrdí, Jiří Majer 50 korun. Kdo to bude z vás dělat, když budete mít finanční odpovědnost? Řeči se vedou, voda teče. No to je přesně ono. Víte, já už tam třetí volební období navrhuju zákon na osobní, hmotnou a trestní odpovědnost politiku. A pořád mi to ostatní strany zamítají. Je to přesně tak, přesně tak, jak, pí, jak píšete. Podpořte, prosím, SPD. Víte, i servírka má hmotnou odpovědnost podepsanou. Když způsobí manko, tak si ho musí v ten večer zaplatit. Prodavačka. Proč nemají hmotnou odpovědnost politici? Vy to mají ředitel školy, ředitel domova důchodců. Proč to nemají politici v exekutivě? Proč minister nemá ze zákona hmotnou odpovědnost? Hejtman a podobně. Přitom je odpovědný za miliardové zakázky. Vždyť každé velké firmě, která má miliardové obraty, kdyť i jednatel ve firmě má ze zákona hmotnou odpovědnost a ručí ceny svým majetkem. Proč to nemají politici? A jediný SPD to prosazuje. Co je na tom za populismus? Vždyť to v privátní sféře mají i prodavačka to má, číšník to má. To je populismus. To není žádný populismus přeci. No a oni jenom kvůli tomuto návrhu pamatujte, já už to sezu 10 let, tenkrát mi hned začali říkat, to je populista. No aby ne, že ostatní politici se tomu brání. No tak nevymysleli nic jiného, než mě onálepkovat jako populista. A extrémista ještě. Protože na to není argument na ten můj návrh. Že jo? tak je potřeba pošpinit o kamuru, poplivat, Jo, když jsem říkal, že chceme ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Ten náš návrh už tam leží druhý volební období. 70 změn navrhujeme a zamítají nám ho, protože nejsme ve vládě. Tak řekli zase, že, že jsem rasista a Fakt, ale já jsem nikdy neřekl, že nepřizpůsobivý je Rom. Jo, co se tady upři... To už jsem tady vysvětloval, to jsem neřekl. Ne... A pak se mě ještě někdo ptal, což už jsem ale vysvětloval mnohokrát, můžete nám definovat nepřizpůsobivého? No rád, rád to zopakuju nepřizpůsobují je ten, kdo je práce schopný, dlouhodobě se vyhýbá práci a inkasuje sociální dávky. Všechno zároveň. Myslím, že tu definici jsem řekl jasně. Lidé mají právo nepracovat. Třeba jsou z bohatých rodin, nebo si jim nechce pracovat, ale pak ať neberou dávky, pak že jsou práce schopní. Na krátkodobou nezaměstnanost má taky nárok. Každý, když si platíme, ostatně všichni si platí pojištění proti nezaměstnanosti. To je v pořádku. Ale to, to když si někdo udělá životní program z toho, že si udělá 10-15 dětí, záměrně nepracuje, a pak se sáhá jenom dávky, a pak je to kolotoč vlastně, tak to s tím a tím já nesouhlasím. Jo? Takže, a, takže, to je úplně jednoduchý, s tím letím na to mám názor jasný a můžou mi lidi říkat, co, chce, co chtějí, ale já prostě s tou neustoupím, protože asi mnozí z vás víte, že jsem vyrůstal část v dětském domově. Ten dětský domov je tam dodnes, dnes. Mašťově u Podbořán, tady u Žadce. A takže vím, jak, vím, vím co to je já propracovávala, propracovával jsem se úplně od nuly. Lidi se vysmívají, že jsem začínal jako popelář od 15 a pak jsem ještě roky dělal prodavače v kině, popcornu koli. Ano, dělal jsem to. Dělal, živl jsem se rukama od nuly. Jako, nikdy jsem nedostal nic od rodičů. No a tak se za to nestydím. Tak co? Že jo, jo, ale prošel jsem si tím prostě. Lidi se mi smějou, že jsem byl popelář, no byl od 15 do 18. No tak taky jste dělali různé práce určitě. No dneska dnes jsem mi 51, aspoň vím, co je to pracovat rukama a a vím, co cítí lidi, co prostě musí každý ráno na šichtu a, a jak, jo, jako a, a mají prostě děcka a a, ne, a, a nezbývá jim prostě na to, že třeba ani našetřit, Jo, proto třeba lidi se diví, proč SPD tak jako že my máme takový sociální citlivý program, tak když jsem to zažil. No, takže když vidím paní Pekarovou a Damovou tyhle ty elity, nebo premiéra Fialu, kteří prostě, kteří to vidí jinak, tak prostě ty zkušenosti mají jiný a je to jen na voliči, no. Tak, s motnou odpovědností politiku máte pravdu a tento požadavek nikdy v parlamentu neprojde. Babu, no tak je potřeba, když by, bylo, když by SPD bylo součástí vlády, tak bychom to mohli aspoň třeba malinko posunout, že jo? samozřejmě, ale k tomu, k tomu, samozřejmě musíme mít ten volební výsledek. Martin O, naprosto s vámi souhlasím, děkuju. Eh, draho mi navrátilo vám, Bach byl moc dobrý v Evropském ale ano, děkuju. Kdo si na to pamatuje, tak byl strašně aktivní, byl fakt dobrý, tak doufám, že to všechno vyjde. Tady naše výhoda je v Evropském parlamentu, ještě bude, je to i teď, že my nejsme sami. Jo? Třeba Kateřina Konečná s KSČM, europoslankyně, tak ona je ve frakci, která je pro migrační ta frakce, jako mě to vlastně v podstatě nedokáže tam vůbec nic prosadit, protože je tam sama, ale což je v podstatě propadlý hlas jo, z tohoto pohledu, protože v Evropském parlamentu, jak nejste ve frakci ve velký, která má stejný program jako vy, tak neprosadíte nic, protože těch europoslanců je přes 700. A k tomu, abyste měli takzvanou blokační menšinu, tak potřebujete být ve frakci, která má minimálně 10 z celkového počtu poslanců. Což naše ID frakce, Identita Demokracie, demokracie, protože my, jak víte asi mnozí z vás, tak my jsme s, s francouzskou Marine Le Pen, s mojí letitou kamarádkou, s matem Salvínem, jsme s Rakouskými svobodnými s belgickým vlámským zájmem, ty jsou teďka preferencema na prvním, druhém místě, s portugalskou, s portugalskou Čegou, ty teďka skončily v volbách, i do týden zpátky, týden 14 dní skončily na třetím místě 18%, takže máme ty největší partnery, německá AFD samozřejmě, tak ty atakují přes 20%, 20-30% mají preference, jak v které spolkové zemi. Takže my máme ty největší partnery, takže vlastně volba SPD do Evropského parlamentu znamená, že skutečně ten náš program jsme reálně schopni prosazovat díky té naší velké frakci. Kdežto, když uh, tam bude europoslanec, který nemá žádnou tu frakci, která by měla společný program, což je třeba příklad uh, paní konečné s Kářčem, tak je to v podstatě propadlý hlas, protože jako sám v tom europarlamentu neprosadíte nic. To budete jenom hlasovat, že jo, ale prostě osamoceně. To je jako v českém parlamentu. Jo. jo, protože v českém parlamentu taky, kdyby byl osamocený poslanec ve sněmovně, neprosadí vůbec nic jenom když jste součástí poslaneckého klubu, tak potom v těch blocích, který mají určitý počet poslanců, tak se skládá to, kdo má tu 101, že jo. Takže to tak je, ať se to někomu líbí nebo ne, jo. Takže Věra Damková, máte správné názory, Panu, Kora, děkuju, ale pojďme na nějakou teda děku moc a otázku, pane Kamure, jak můžete s těma šmejdama v té poslanecké silně vydržet? Já bych to nedal, pan Martino, takhle. Já, já, já se soustředím plně na to, prostě voliči, vy voliči rozdáte demokraticky politické karty, to je prostě demokracie, podle toho se prostě, podle toho je výsledek a já se soustředím na to, abych prosazoval program, abych se připravil na další volby, tím pádem, že už byl příští rok. Doufám, že ten výsledek bude takový, aby SPD bylo součástí vlády a prostě, prostě takhle. Takže já k tomu přistupuju profesionálně. No a prostě zvyknete si, jako zvyknete si na všechno v podstatě, no. no a mojí prací je, já si vždycky mám před očima naše voliče, není to kliše, já třeba, když jsou nějaký opravdu velký tlaky, protože mě se snaží třeba taky očernit hodně a pošpinit a neustále uměl žou, že jo, nějaký média, e tak já si vždycky vzpomenu naše voliče a jdu prostě mezi lidi, teďka od jara do podzimu zase budu pravidelně chodit, že na, ty, na ty různé, do různých měst na akce a ta podpora je opravdu velká. A je to moc příjemný a to mě strašně nabije energií, takže jako jsem úplně v pohodě ve finále. Tak jo, proč se o, o, ignorují otázky donátorů? Ne, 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 to já ignorovat nechci. Já jsem právě, jsem byl poučen, Uh, takže hned to napravím, ne, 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 to určitě. Uh, Michal Grund 129 korun, pane Okamuro, jak ze své pozice nalížte na absolutně přihlížený průšvih ukrajinských vlajek? Uh, je do očí přímo bící, frustrující, existuje řešení. Já teďka se omlouvám, já nevím, uh, jaký průšvih ukrajinských vlajek máte konkrétně na mysli. To mi asi uniklo. Uh, samozřejmě, teď opravdu, teďka se omlouvám, já teďka přesně nevím, to mi asi uniklo. Tak ale když už jste se ptáte na vlajky, tak, ale to jste se ptal určitě něco jiného, to se mě, moc mrzí teda, že teďka jako přesně nevím, o co teďka jde. Ale je ukrajinské vlajky, to, co mi ale opravdu s tím nesouhlasím je, aby byly všude na státních úřadech, dokonce i na velvyslanectví České republiky v zahraničí, je česká vlajka a ukrajinská vlajka vyvěšená. No to mi připadá opravdu v zahraničí úplně ušílený. Teď jsem viděl, vlastně fotografii aktuální stáleho zastoupení České republiky při Evropské unii v Bruselu, což je taky ambasáda, to je vlastně dokonce největší český diplomatický úřad vůbec, který má Česká ruka v zahraničí a je tam česká vlajka, ukrajinská vlajka, takže kolem jdoucí váha, jestli není ukrajinská ambasáda. Český úřad vlády to samý. Já si myslím, že tohle to opravdu jako nemá co dělat na českých úřadech. Když se podíváte do zahraničí, tak to takhle je, zdaleka v zahraničí to v podstatě vůbec takové míře není téměř vůbec. Česká republika, je pro česká vláda Fialova je prostě, jako nezlobte se na mě, ale já jsem slyšel tu přezdívku, že je to ukrajinská vláda a myslím, že občané, co to říkají, tak jako je na tom opravdu hodně pravdy, protože se věnují opravdu Ukrajině a naše občany prostě čas nemají, což je špatně. Ale já, když bude SPD, by bylo součástí vlády, tak ty ukrajinské vlaky sundáme a místo toho tam dáme Českou. A já tam nechci ani vlajku Evropské unie, my jsme Česká republika. Sice už tu s, Samostatnost, tu suverenitu máme hodně osekanou. Teď víte, určitě mnozí z vás, že přibližně 80 veškeré legislativy, která se přijímá v České republice, už jsou nařízení a směrnice Evropské unie. Takže takže já bych samozřejmě odstranil i vlajku Evropské unie a odstranil bych i vlajku Ukrajiny z českých úřadů, státní budov, i ze škol, všude. Buďme Českou republikou a tady je Česká republika. Prostě a není to nic proti nikomu, prostě jsme Česká republika a já to tak mám rád. Tak. Já si myslím, Abdul Salám, já si myslím, že pěti koalice po skončení konfliktu na Ukrajině skončí jako NSDAP po druhé světové válce. No tak uvidíme, uvidíme, budou to mít, já jsem pro to, samozřejmě, aby, aby jsme řešili demokraticky ty věci, tak důležité je, aby občané rozhodli ve volbách a to si myslím, že je to, to nejdůležitější. Bonel Lesir, Herd Wilders jenom se napsal. Nevím, co jste myslel, s Hertem Wildersem jsem si teďka zase psal SMSky, je to pár dní zpátky, asi mnozí z vás víte, že je to můj letitý dobrý kamarád, stejně jako Marin Le Pen a Matteo Salvini. Marin, moc držíme palce, aby byla příští francouzskou prezidentkou, my se zase brzo uvidíme. Zase za poslední pár měsíců jsem se s Marin viděl třikrát, ostatně i na moje sítě vždycky dávám ty společné fotky s Matem Salvím taky, s Hertem taky. Takže uh, uh, Her Wilders vyhrál volby, nedovolil mu, aby se stal premiérem. To je prostě demokracie v podání těch probruselských elit, takže Hertovi vydržíme palce. Doufám, že vyhraje příští volby ještě s větším rozdílem a provede ty změny. Jo? Takže mi se samozřejmě líbí ten v názor, že, že nesmí být, to byl jeden z jeho volebních sloganů, že jo? Jak, jak, minulý rok vyhrál volby v Holandsku, kdy říkal, není právo na azyl. Ano, že Evropská unie z nás udělala teďka ten nový migrační pakt, to je neskutečný, s čím souhlasila Fialová vláda, respektive nepostavila se proti. Prostě, to je prostě povinné kvóty na přijímání afrických a islámských migrantů do Evropy, do České republiky, takže to je strašný. Pak, když bude SPD ve vládě, tak mi to teď bude poslední hlasování v dubnu o tom v Evropském parlamentu, ale to už je formalita, protože tam mají většinu ty pro, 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 pro imigrační, pro unijní strany my jsme tam ta naše frakce ID jediná. Právě proto je důležité, aby teďka naše frakce získala tu, tu desetiprocentní blokační menšinu, což všechno tomu nasvědčuje. Přijďte k volbám opravdu a prosím, ne, prosím netříštěme hlasy, bude, každý hlas bude důležitý. Už jsem, už jsem, tady o tom mluvil a už teď, už teď v minulých eurovolbách jsme už tu blokační menšinu v podstatě těsně měli, ale pak došlo k nějakým rozrolení tam a Uh, takže my už na, tom, už na těch počtech budeme teďka AFD hodně posílo, Marin hodně posílila, takže, takže pojďme do toho. Takže i my z České republiky můžeme to ovlivnit tady přímo, díky tomu, že jsme v té velké frakci, společně SPD, že je v té velké frakci, uh, takže pojďme to koncentrovat, ty hlasy, prosím, ať, ať to ovlivníme trošku. Tak, uh, jo, to je taky takový, takový dotaz, proč SPD, <laughs> to se musím teda opravdu pousmát, protože Zastánci pěti koalice nebo ti pěti exponenti mi už několikrát psali, proč SPD kandiduje do Evropského parlamentu, když jsme proti Evropské unii. No, to se nemyslí vážně, tento dotaz. Takže my nemáme kandidovat do poslanecké sněmovny, když nesouhlasíme s fialovou vládou. To máme nechat volnou ruku fialové vládě, aby vyhráli příští volby 100% a dělali si tam už co chtějí s námi. No to přeci je úplně nelogický dotaz. Samozřejmě, že chceme být v Evropském parlamentu znova a posílit. Aby jsme zablokovali, aby jsme mohli blokovat e, tou blokační menšinou e, co nejvíc návrhů prostě té Evropské komise fondele. je nový, ten migrační pakt, Green Deal, to je přeci úplně, budou nám tady tlačit euro spolu s Fialovou vládou, cenzuru cenzuru. Vždyť, vdy, se podívejte, jaké už se dneska blokují na sociálních sítích příspěvky centrálně od toho Facebooku a dalších. Tam, tam trošku něco napíšete a už vás bloknou. To znamená, opravdu v tom je potřeba, kdy... Já vím, že, by, že je to takový, omluvám se za to slovo, ale prostě takový sen, nebo chtěl jsem říct vlhký sen, ale teď nevím. Jo, prostě těch, těch zastánců Bruselu a pěti koalice, aby SPD a prostě Marine Le Pen a Matteo Salvini a další moji přátelé, Herod Wilders, aby prostě nekandidovali do Evropského parlamentu, aby si tam mohli dělat, co chtěli. tyhle ty, tyhle prostě eurohu no to teda ne, já vím, že si to určitě přejí, ale to opravdu není naše přání ani našich voličů, takže my naopak kandidovat budeme a přijďte k volbám, ať prostě to vrátíme, pokusíme se to vrátit samozřejmě podle toho, kolik v té Evropě dostaneme hlasů. Cílem je, Vrátit to ke co nejužší spolupráci svobodných a suverénních zemí bez diktátu Bruselu. To znamená, všichni chceme v naší frakci, včetně SPD, zachovat volný pohyb osob, samozřejmě občanů Evropy, nikoliv migrantů, volný pohyb kapitálu, služeb, zboží. S tím nikdo problém nemá, jo, ale všechno ostatní už musí být prostě na základě, by mělo být na základě dohody vzájemné, na základě prostě těch politiky vzešle na základě voleb v jednotlivých národních státech. Přeci není, co to je, co to je za diktát, že třeba v Maďarsku Orbán vyhraje volby, anebo ty předešlé volby právo, spravedlnost v Polsku. A oni plní svůj volební program, za který je zvolili polští maďarští voliči, dneska Fico na Slovensku například. A Evropská unie je peskuje. Nikým nevolená Evropská komise, občany nevolená Evropská komise, jim vyhrožuje a vydírá za to, že tito politici, ty vládní politici v těchto zemích plní volební program, za který je volili občané. Co to je? A jak víte, na tom vyhrožování se podílí paní Jourová. Že na tom peskování, tam to má na starosti cenzuru, což je mimochodem paní Jourová eurokomisařka za ano. Že jo? Takže to prostě je strašný. Jo? Takže to jenom k tomu, k tomu, k tomu názoru takže prostě já na to mám názor úplně, úplně samozřejmě jasný. Jo? A teďka, proč je tedy ve frakci, která prosazuje migraci a přitom říká, že mne přijela migranty? Teď nevím, to asi mluvíte o hnutí ano. Ano, ano hnutí ano je ve frakci Renew kde je prezident Macron například, Macronová strana, která prosazuje, otevřeně, všichni tam prosazují migraci. To je právě z mého pohledu, musím říct upřímně, taková dvojí tvář a ale to je otázka na Hnutí Ano, proč to dělají. Že jo? My, my, my máme názory jasné, jsme v jasné frakci, která prostě je, je konzervativní vlastenská frakce. Jo, A já říkám, Hnutí Ano je jedinou opoziční stranou, druhou v parlamentu, my chceme spolupracovat, takže... ale samozřejmě ty programové rozdíly určitě budu říkat dál, protože o tom to je, že jsou tady strany s různými programy, byť jsme obě, obě dvě strany v opozici. Věra Denková máte správné názory, panu kone, děkuji. Děkuji uh, Děkuju moc. Teďka já bych tady našel nějaký dotaz, bych rád našel. Uh, aha, pane Moka, no, přeskočil spoustu placení dotazů od začátku. Losku, tak já se omlouvám, já totiž sám nevím, jak na to mám kliknout, jo, že by to byly ty dotazy, které tady jsou nahoře, mi tady vyskakujou. Tady ty jako zeleně. Jo, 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 jasně, jasně, to vám kliknout tady nahoru. Už to vidím, už to vidím. Pane Okam, rozmekám, vaše viděl, vaše odhodlání, měl jsem trošku podezření, že se, skor, že se jedná skoro o cenzuru, ale pan Xaver ten odpověděl činy. Děkuju, děkuju taky XTV za pozvání a dokonce do toho stejného pořadu Xaver Live jsme se domluvili ještě na, za měsíc. Takže se na vás těším ještě jednou za měsíc za poměrně krátkou dobu. Takže to bylo to za 50 Omlouvám se, teď jsem si to všiml, že jsou to tady na té liště dotazy, ty placené. Tak, 50 krono. Konflikt na Ukrajině s tím ukazuje, že jen profesionální armáda nestačí. Jakým způsobem byste chtěl posílit obrany schopnost země? Česká republika, obrany schopnost. Tak, v první řadě je potřeba změnit koncepci armády. Protože asi víte, že Česká armáda není zaměřená koncepčně a je to prostě na základě strategie dosavadních vlád, včetně Babišovy vlády, včetně fialovy vlády, včetně nečasové vlády, s my jsme tam nebyli, je zaměřená na ty, na ty mise do zahraničí, malý, malý expediční sbor, prostě mise zahraničí a nemá výzbroj a nemá strategii, která je zaměřená na obranu země. Takže SPD jako první pak, když bychom byli ve vládě, tak bychom udělali změnu strategie armády e, směrem k obrany k obraně českého území a českých občanů. Takže tam je samozřejmě jiná výzbroj, ani bychom nepotřebovali stíhačky F-35, my jsme proti tomu nákupu F-35. Opět, my jsme jako jediní řekli, že pak, když jsme ve vládě, tak se podíváme na ty smlouvy a pak, když to půjde ukončit, tak je ukončíme. Jo? Předseda Hnutí Ano Andrej Babiš sice zkritizoval nákup těch stíhaček, jsou předražené, ale řekl, že tu smlouvu bude respektovat. Tak to je opět, vidíte, jaká je tam jasný rozdíl mezi postojem Ano a SPD. A je to tak, to jsou prostě fakta, to, to prostě je potřeba si říct a, a voliči si to samozřejmě musí vyhodnotit, protože proč kupovat prostě několika násobně předražený F35, když nám stačí gripeny. Maďaři taky podepsali teďka uh, opět gripeny. Gripeny jsou v, jsou v polovině teprve své, svého věku a uh, jako ta cenově jsou na třetině těch uh, F35, které ještě přijdou za 11 let. A a je to přes 100 miliard, na který ani nemáme peníze. Prostě Bůh ví, co zatím je za tím nákupem. Budou přímný a mám, mám na názor jasný. Takže samozřejmě je potřeba posílit aktivní zálohy. Takže my máme v programu SPD, v takovém programu na obranu máme, že bychom nabídli občanům šestitýdenní šesti dobrovolný výcvik v místě bydliště, kde by třeba bonusem mohl být zbrojní průkaz, který mimochodem dneska si ho uděláte za mnohem kratší dobu než šest týdnů takže není žádný ohrožení nic, abychom třeba motivovali lidi, aby se účastnili do těch aktivních záloh. Mělo by to být dobrovolné pro ženy a pro muže, mělo by to být motivační, aby se uhradilo třeba i třeba placeným volnem, aby se to uhradilo, aby, aby ani ten zaměstnavatel netratil, ani ten občan aby netratil. Prostě je to ten rakouský, švýcarský model, aby ty lidi prostě se, se, se zapojili rádi, Jenom připomenu, že sousední Rakousko není v NATO, na to se hodně zapomíná. To je takový náš dobrý příklad v SPD, to Rakousko, znova, znova zopakuju, Rakousko není součástí NATO a je to neutrální země, která dělá politiku všech azimutů, všech azimutů dělá politiku. Prostě co je pro Rakušany výhodný pro jejich zemi, jak cenově, dodávkou surovin, oni berou samozřejmě suroviny z Ruska, nadále, že ostatně rakouský premiér byl přímo na jednání s Putinem si to přeprověřit, to asi si vzpomínáte, už po tom konfliktu tam byl. A Rakušani vychází prostě, se snaží vycházet se všemi zeměmi na světě dobře a cílem pro ně je, aby Rakušani měli vysokou životní úroveň, aby se zbytečně nemíchali do nějakých konfliktů. Řeknu vám na rovinu, že se mi ta politika líbí. Mně se líbí v tomhle rakouská politika, líbí se mi švýcarská politika, ale to Rakousko je nám blíž, to je sousední země, všichni, všichni dobře známe a je to prostě dobrý příklad, jo? jako kam by SPD chtělo směřovat Českou republiku. E, takže a tím pádem bychom ani tady neřešili nějaké zatahování do války, že? protože tím pádem by to nebylo ani pro nás, pro nás téma. Tak pojďme na další e, placený dotaz. Jo, takže samozřejmě máme, Jo, jinak, možná jsem odpověděl krátce, aby se to do, dostalo na ostatní. Já jsem naznačil, My máme šestistránkový materiál, který vypracoval náš odborník na obranu, poslanec pan inženýr Radovan Vých, který je plukovníkem ve výslužbě, pracoval, pracoval deset let na generálním štábu České armády, předtím zastupoval Českou, i generální štáb zastupoval v Bruselu, taky v centrále na to, účastnil se i misí, i misí Mali a podobně. Takže my v SPD máme odborníky, kteří má střední vojenskou školu, vysokou vojenskou školu. My v SPD máme odborníky na každý obor, kteří nám připravují ty strategie tak, aby, tak, aby jsme prostě prostě se dostali na špičku těch zemí, kde, bychom, kde bychom chtěli být. Tak, kliknu zase na placený dotaz, omlouvám se, že jsem to přehlížel, že jsem to jako... Jo, to byl ten dotaz na tu výdrž, smekám vaše odolání, děkuju moc ještě jednou. Tak, děkuju moc a teďka mám další dotaz. Tady, pan Jan Portl, Dobrý večer, kdybyste mohl vrátit čas, šel byste do politiky, nebo není to jen házení rachu na zeď, rozpolí se Evropa, v zásadě politiky Slovenska a, a Maďarska. Děkuju, děkuji, Honzo za ten dotaz. Já bych, kdybych vrátil čas, tak by do toho šel znovu. Ono totiž, já se to nestydím, samozřejmě já jsem napůl z Japonska, jak víte, tak moje maminka je z Moravy, jsem na půl. A to je taky úspěvné, když, když ti lidi, co mě nemají rádi nebo mě chtějí pomluvit, tak říkají, že jsem imigrant. Nebo že jsem synem imigrantů. Tak synem imigrantů zaprvé nejsem, že můj tatínek nikdy v České republice nežil. Nikdy nežil v České republice. Maminka se provdala do Japonska. Takže ani nemůžu být tady synem imigranta, to je jedna věc. A druhá věc je, ani nemůžu být imigrant, což píšou, když jsem na půl, když má maminku Češku z Moravy. Takže těžko může být na půl Čech, může být imigrant. No to by byli imigranty, je tady spoustu třeba Čechů, kteří se narodili třeba, když čeští diplomaté třeba žijí, oni jsou tam vždycky na pytle, tak si, tak si jim často děti narodí, někde třeba v Austrálii, v Americe, v zahraničí, takže mají v rodném listu, že se narodili, Bůh ví kde mají, a mají rodiče Čechy. A když se vrátí sem, tak by byli imigranti, že se narodili rodili zahraničí, prosím vás. Takže to jsou už tyhle ty zoufalí argumenty, zoufalí prostě plivání za každou cenu od těch podporovatelů fialové vlády, ti, co mají se SPD strach, tak to je aspoň na to teďka čas o tomhle to mluvit tady, když jsme takhle večer spolu. Takže já bych politiku dělal dál, protože proč to začal mluvit? Tatínek mě vždycky učil a v Japonsku se to říká, že člověk třeba do nějakých 40 pracuje, pracuje a v okamžiku, že se mu podaří se nějakým způsobem stabilizovat a já jsem podnikal celý život v cestovním ruchu, i teď jsem jednatelem naší cestovní kanceláři, jenom připomenu, že my jsme největším dovozcem japonských turistů do střední Evropy, to mě živí, žádné dotace jsem nebral, živil jsem se vždycky sám, sám prostě zaměstnávali jsme spoustu lidí, dávali jsme práci vždycky spoustu lidí teď, to jsou prostě průvodci, autodoprava česká, restaurací, hotelům, jo? takže díky tomu, že dovážíme ty prostě desítky tisíc turistů ročně z té Azie, tak tady má spoustu lidí práci, a já jsem za to rád, jo? jako já jsem se vždycky živil sám a živil jsem se dobře sám tím, že jsem dovážil ty turisty a propagoval jsem Českou republiku, vždycky v Japonsku, v Číně, všude ty naše krásy, aby sem jezdili na úkor Itálie, Španělská a takhle. myslím, že se mi podařilo hodně těch z japonských cestovek přemluvit k tomu i čínských tak evidentně k tomu mám vlohy, že jo? protože samozřejmě jsem, patřím k těm ukecanějším lidem, ostatně nemluvný politik, nevím, to by asi byla, no tak takových je tam spoustu, že jo? když vidíte, když většinu poslanců ani neznáte bénem, že jo? protože ani pořádně nepromluví za celý čtyři roky, takže se pak lidi ptají, za co tam vlastně berou peníze. A, takže to je ještě jiná věc. Takže já bych do politiky šel, protože tatínek mi říkal, že když se stabilizujete, tak kolem té čtyřicítky, kdo se stabilizuje, takže by to měl společnosti vrátit. Jo, a v Japonsku se to třeba dělá tak, že buď třeba začnete v politice, v komunální politice, začnete pracovat pro lidi, začnete něco dělat, nebo začnete práci do borvolníka, Že třeba zadarmo pomáháte lidem zdravotně pozdějším, dalším. Takže já jsem začal dělat tak, jestli pamatujete, že já, jsem, že já jsem začal pracovat v asociaci cestovní kanceláří, kde jsem dělal léta mluvčího, zadarmo jsem ho dělal, ani jsem si nechal pro pláce telefony. A dělal jsem zadarmo vlastně v tom svém oboru ten spotřebitelský servis, když třeba krachovaly cestovky, když měli lidi problémy se zá, zájezdama. Ano, už je to před 10 let, ale určitě na to mnozí pamatujete. To jsem dělal celý zadarmo několik, tu prá, několik let tu práci. Zažil jsem se popularizovat cestovní pomáhat lidem, co měli problémy ze zájezdama, nebo když krachovala cestovka, zůstali v zahraničí. Tak pamatujte, že jsem to vždycky řešil ve dne v noci. Dělal jsem to jako dobrovolník, takže takhle jsem začal. A pak když. No a potom, když lidi začali psát, že jo, protože mě média začaly hodně zvát, pak se začaly ptát na moje politické názory, tak začalo spoustu lidí psát potom, že by tu přímou demokracii měli rádi, tak jsem potom zkusil jít do té politiky nejdřív jako nezávislý senátor. A pak jsem, pak jsem si založil politickou stranu. Takže to byl můj začátek, takže já bych to udělal určitě znova, protože jako mě se nelíbí, já nejsem natura, která by jenom nadávala. Jo, nadávat si doma, že je všechno špatně. Já jsem se narodil tak a takhle mě to naučili rodiče, že když se mi něco nelíbí, tak bych si měl promyslet řešení, jak to tedy udělat tak, aby to bylo lepší, nebo aby se mi to líbilo, no a do toho řešení, no tak proto jsem šel bojovat a v podstatě já jsem měl takové pohnutky, že jo, mě je známý, a že jo, tady občas o sobě čtu, že jsem šel pro peníze do politiky, tak to už se doufám vyvrátilo takový ty řečičky, protože už mě prošetřila i policie, i státní zastupitelství minulosti, zjistili, že jsem si nevzal z politiky ani halíš. To si všichni můžou dohledat. To byly jenom pomluvy, když, když mě chtěli odstranit z politiky. Že jsem, že jsem tenkrát tuneloval úsvit a takovýhle všechno prošetřila policie, nevzal jsem si ani halíř, už je to deset let zpátky skoro a nic. Ani jsem nebyl ničeho samozřejmě obviněný, ani stíhaný, ani souzený, protože to byly všechno lži a, i a ta moje veřejná majetková přiznání, který si každý můžete dohledat na internetu, psalo se o tom, tak já jsem přestupem do politiky vydělával mnohonásobně i desetkrát více, i mnohonásobně více díky tomu podnikání se stojím ruchu, než mám v politice ten plat, jo. Takže, takže, to je, myslím, že úplně evidentní, takže to jsou zase řečičky nějaký prostě lidí, kteří nic na SPD nemají. Takže já bych se šel znova do té politiky, znova bych šel bojovat, protože si myslím, že ten program je prostě správný. A je to, prostě, je to prostě podle mě program, který já, kterýmu já věřím a myslím, že je to správný. Mimochodem, program SPD se v podstatě rovná programu japonské LDP, což je vládní strana v Japonsku v podstatě až na čtyři roky celou dobu druhé světové války. Válce to znamená Japonsko na prvním místě, slušný člověk na prvním místě. Uh, jo, prostě pro nějaké nepřizpůsobivé prostor není, je tam silný sociální zabezpečení v Japonsku, prostě vysoká životní úroveň a takový program mimochodem hodně podobně se, já jsem se inspiroval programy ve Švýcarsku, jo, a takhle v těch nejvyspělejších zemích, jo, já jsem o tom napsal tenkrát knížku, že jo, jo umění vládnout a a tam a umění přímé demokracie, takže tam jsem to všechno popsal, ty své vize, už je to deset let zpátky, tak možná mnozí z vás tu knížku máte doma, že si jich prodal deseti tisíce těch knížek tenkrát. Takže já tomu prostě věřím, no. No a rozpolí se Evropa v zásadě politiky Slovensko, Maďarsko. No tak, když vidíte ty trendy v západní Evropě, tak to hodně k tomu směřuje v některých zemích, no tak zásadní budou příští francouzský prezidentský volby, že jo. Ty to ovlivní totálně, že to je vlastně jediná přímá volba prezidenta v Evropě na této úrovni, u, u, té velké velmoci, proto je to tak medializovaný, vždycky Macron už, už nemůže po třetí kandidovat, takže to bude opravdu o tom, no. Takže jako ta Marine Le Pen, ta by tím samozřejmě, ta moje kam, že jo, to je prostě, vlastně, mám rád, my se znám 10 let, že jo, tak pak, když Marine vyhraje, tak to by bylo skvělý a to si myslím, že by proto z toho mají takhle strach ty, ty globalisty a ty prounijní síly. Takže, no a, a ta Evropa, tak to víte, ta V4, mě to jako mrzí, no? že fialová vláda prostě rozvrací V4, jenom protože prostě jde na ruku v Bruselu a prostě zbrojním nadnárodním korporacím. Já si myslím, že bychom měli tady v té střední Evropě držet při sobě, máme společnou historii, společné zájmy. Jestli SPD bude ve vládě, tak my naopak posílíme V4, vrátíme to znova do normálu, že to blok blok 65 milionů lidí a to už je síla potom, když se právě dohodnou. Proto jsou ty snahy i z toho Bruselu byly rozvracet tu V4, rozklížit tu V4. No a premiér Fiala a pěti koalice bohužel je vidět, jako, kterým směrem jdou a koho zájmy hájí, protože to, že oni přeruší vztahy se Slovenskem, Fialová vláda, jenom protože je tam vláda premiéra Fica trojkolice, kdy premiér Fico vyhrál volby na základě demokratický voleb na Slovensku. Je to vůle Slováku. A jenom když plní program, za který, ať si o to myslí každý, kdo chce, tak plní program, který před pár měsíce má slíbil lidem ve volbách a kvůli tomu premiér FILA a pětikolice přerušuje vztahy se Slovenskem, to mi připadá úplně šílený. A je dobře, že ty vztahy se Slovenskem jsou tak hluboké, že na to Fialovláda, na ty mezilidský vztahy ve finále v Lichmín nebude a doufám, že příští rok vláda skončí a že zase budeme prostě ty vztahy se vrátí prostě zpátky. Jo. Tak, je 22.22, 22. já se budu muset za pár minut uh, omluvit už. Uh, máte rád j posloucháte aj Ocuka? j vím, co je, ale neposlouchám, to ne, že bych nechtěl, ale uh, já prostě moc hudbu musím říct, poslední leta neposlouchám. Já doma nemám ani přehrávač, jenom v rádiu občas je něco puštěný v autě, protože já prostě se vracím pozdě večer domů, vy, vy, dneska, je to příjemný večer. A ještě si večer čtu, každý večer dvě hodiny. Jo, jako čtu si i ze světa a takhle, abych měl informace, takže bohužel neposlouchám, rád bych si poslechl. Tak, e, jo, aha, panou Kamlíně nevysvětlil, že má číst hlavně barevné dotazy. Omlouvám se, tak na to ještě klikám, ty horní jsem všechny přečet, co tady mám na liště. Tak a pojďme ještě teda na poslední dotaz. Chtěl byste být premiérem? Určitě, určitě, protože, a není to o tom, že bych chtěl funkci, ale pochopil jsem ve sněmovně i v politice, jsem tam nějaký rok, ne tak dlouho jako mnozí jiní, že jedině, když budeme ve vládě a budeme mít co nejsilnější pozici, tak prosadíme program. T, takže je potřeba mít ambice být ve vládě, máme je, je potřeba samozřejmě ideálně mít tu ambici vyhrát volby, tu my máme, protože jen tak prosadíme ten program, kvůli kterému nás nebo pro který nás občané volí, volí nás pravidelně přes půl milionu občanů České republiky. Je to velká důvěra, které si vážím. Chceme vyhrát volby v budoucnu, ch ch chceme, chceme samozřejmě, jenom když obsadíme ty, ty nejvlivnější funkce, tak můžeme o to více nejenom, ale o to více můžeme prosadit náš program. Takže to samozřejmě, že ano, tu ambici máme. Uh, jako jedno, jed, jednoznačně. Tak, pojďme, pojďme, uh, pojďme uh, ve volbách do EU a vám volit jen kolec 3 koruna Děkuji, ať posílí a uh, uh, Green Deal pod tím je plky, jestli neuděláte vše pro to, abyste se spojili se všemi pronárodními stranami u nás, Johana Sparku. Vyzvali jsme všechny strany opakovaně, přidala se například Trikolora, vyzýváme opakovaně, přidejte se, nedrolte síly, ty, co mají pod 5%, tak prostě přidejte se k SPD, prosím. Moc si budeme vážit i, i, i důvěry voličů, pojďme, pojďme, se spojit, ať máme co nejvě, nejlepší volební výsledek. Teď samozřejmě budou ty eurovolby podpořené nás, prosím, ať se to, ať se to nerozmělní. Takže takže takhle. Takže já teda bych, jestli jsou tady ještě pár dotazů, umíte japonsky, jasně, já mluvím japonsky úplně plyně, a úplně plyně, úplně plině. samozřejmě ne na úrovni jako česky, protože jsem v Japonsku nikdy nechodil do školy, nebo dva měsíce jsem tam chodil, ale ta základní konverzace na úrovni v základní školy, to je úplně plyně jako česky, úplně plyně jako česky hovořím japonsky. A i tak, že, i tak, že to Japonec nepozná v podstatě vůbec, jo, protože japonsky mluvím. Že tak s tatínkem jsem mluvil japonsky, že? No a mám tady i uh, japonské zaměstnance, mám a i japonské kolegy, v, těch, v, té, v, to, v, tom cestovním ruchu, takže, takže mluvím japonsky každý den, mluvím v podstatě minimálně pár vět japonsky, Jinak angličtinu angličtinou mluvím na té normální komunikační úrovni. Jo, to znamená, když bych si měl sedět s někým, s někým hospodě a povídat si s tím celý večer, jsem schopný anglicky si povídat, taky mnohokrát jsem to samozřejmě absolvoval, ale nejsem žádný odborník na protože já jsem ta generace, která se anglicky neučila. Já jsem angličtinu nikdy neměl ve škole, takže jsem byl samouk. Mě je 51, takže jsme se učili ve škole rusky, že? a takhle, to už jsem zapomněl. Takže jinak angličtinu jsem se doučil sám na té běžné komunikační úrovni. Když mě představí, překvapili mě už mnoho novinářů, že mě zkoušeli z angličtiny, tak jsem to nějakým způsobem dal určitě a nějak se nefandím, ale tu základní angličtinu dávám odbornou. To je těžký, to je těžký. Se musím připravit vždycky, když třeba vystupuji anglicky s těmi svými projevy v zahraničí na těch mítincích naší frakce. Vystupoval jsem i společně s Marin Le na mítingu, tak to bylo s Matem Salvínem Miláně jsem vystupoval, tak tam bylo 20 000 lidí na náměstí, byla to krásná zkušenost na náměstí Duomo. No. Takže samozřejmě tam vystupuju anglicky, jo. takže to se musím opravdu připravit. Říkám to, se, říkám to se vší pokorou. Mám výslovnost, prostě klasickou českou výslovnost, protože já jsem neměl možnost, abych žil někde v zahraničí a studoval v zahraničí angličtinu. Já jsem ji neměl ani a když jsem chodil tady na školu, na střední školu, na základní školu, takže výslovnost mám normální českou výslovnost, ale řeknu si, co potřebuju a samozřejmě nějaké složitosti to neumím, protože jsem, jsem to nestudoval, ale tu základní určitě ano, to určitě ano a to říkám se vším tak, jak to je. Tak jo, takže mějte se moc hezky, pojďme se, těším se s vámi uh, znovu na viděnou. Já se schválně podívám, kdy mám ten další termín od Xavera, takže budeme pokračovat. Jo, další termín mám 18. dubna ve 21 hodin. Je to, je to čtvrtek, takže se s vámi opět těším. Mějte se moc krásně. Uh, omlouvám si, jestli jsem nestihl všechny dotazy, snažil jsem se odpovídat, na co to šlo a mějte se hezky. Ať se vám daří.